Čau lidi, já tady dneska hraju v Row Garden. Očividně tady nic nemám, jenom 23 karotek. Teď se tady jdu zasadit. Já si jdu něco nakoupit a potom to jdu zasadit. Jste nevěděli. Já se jdu zasadit. Potom to se sbírám a budu milionář. Zatím z toho 3 shorty, protože to trvá 3 minuty jenom. A jdu ho prodat a budu milionář. Děkuju. Ještě 10 minut. Mám 12 000. Kdo má rád Grow Garden, tak ať tak ať dá like a odběr. Ne, to nekoupil. Za chvilku to skončí, ten videjko, tak dáme další. A nebo já se kouknu, jestli nemůžeme začít normální video. Tak třeba jde daleko.